Vás nového videa. Teď jsme momentálně tady na té louce tady s kolegou. A teď jsem si tady kopnul takovouhle krásnou kuli, nebo projektil, abyste mě neukamanovali. Nevím, jestli to zaostří, snad jo. Jo. I s drážkováním. Pak jsem si tady našel ještě, to vám taky ukážu, musím dát krabičku. Mám tady, moment. Tak, mi tady padly už tři plomby. Takhle jedna, a i druhá. Pak tadle. Už taková mrtvolnější. A pak tenhle ten mrtvej půlkrejcar. Takže u dalšího nálezu se vám ozvu a kolegy nálezy ty dám pak nakonec videa. Nebo když náhodou budu někde poblíž něco kopne, tak vám to tam hodím. Takže jo, kolega teď tady právě kopnul takovouhle hilznu, pěknou. Stíníš? Já ten mobil skoro nechce zaostřit. No, takže asi tak. No, jdeme dál. Takže další kolegy nález. Takováhle olověná kule. Zmuchlaná trošku. Nechci zaostřit vůbec. A už, už. Tak zaostří to, jo, už to zaostřilo. Takže jo, tak u dalšího nálezu. Takže jo, další nález. A je to tenhle krásný arzen bronzáček. A vypadá to, že možná i s tou, i s očkem. Ukáž. Tak ne. Tak očko bylo tady. Očko bylo tady. A z druhé strany je takhle. Zaostří to. Zaostří. A zkusím trošičku očistit. A pak to sem hnedka ještě ukážu. Takže jo, tak zatím takhle, pak sem hodím fotečku ještě po očištění doma. Aspoň, že je ten sníh, že to mám čím očistit. Takže jo, jdeme dál. Takže jo, teď jsem tady z té lochny vyndal tady tu malou plombičku. Si zaostří teda. Taková už docela dost sežraná. A já dám sem fotky, protože to nechci zaostřit vůbec. A už. Takže jo, u dalšího signálu. Takže kolega teď kopnul tady tu mrtvolu. Jednokrajcár, asi 1800. Nejspíš. Velikostně by odpovídal. Zaostřej. A. Tak jo, a my jdeme dál. Tak jo, teď jsem si kopnul tady ten jednoheler. Nevím, jestli to bude vidět, docela fouká, se nechci moc utáčet. Takhle s dírkou uprostřed. Jako přívěšek asi. No tady možná bude trošku foukat, ale snad to přežijete. Doma očistím a samozřejmě hodím fotku. Takže jo, u dalšího nálezu se zase uvidíme. Jo, pokračujem. Tady mám další minci. Je opatrně vyndám. Tak. Co pak to máme? To je... Tohle nebude nic starýho.
asi, nebo moment. Já to zkusím trošku očistit a dotočím to. Tak jo, mám trošku očištíno a je to Grešle 1770 něco. Pokud vidím dobře ten letopočet tam, ale už je to taky mrtvola. Zaostří to, nezaostří. No. Takže tak, já jdu pokračovat. Takže jo, teď jsem vyhrábnul tady ten dron. Tady můžete vidět hezký obrys. Tady, když to ten šáhnu do té díry. Tady. Tady takhle vytáhnu, jo. Co pak to máme? A Československo. To je pěkná, 1924, první republika a jedna korunka. Paráda. To bych tady nečekal teda. Hej, na té louce. Takže jo. Tak, pak sem hodím fotečku u dalšího signálu.